Tak to byla moje ruka, moje hodinky. Máme 7:45, 9. ve čtvrtek. Stojí na benzíně. Jo. Můj mazlíček, no. Tady s tím lítám, tohleto tahám. Je to takový malý. Na parkoviště se to vejde. A dobře, tak ten mrazák ten je půjčený z Holandska. Tak tady je plný krásy. Ale to jsem nechtěl. Jsou tady krásné červánky. Nádherný. Dálnice trochu hlučí, ale tak to snad nevadí. Červánky jsou fakt nádherný. No a tady je pozdrav od autora videa. To jsem já. Pravda zrychanej. Po cestě z Holandska na Moravu a pojedu zpátky. Ze zhora, ze zdola a v profilu. Snad tam něco bude vidět. Pápa.